Přátelské utkání s elitním sportovním klubem Sigma Olomouc na místo všedního tréninku čekalo na lužický dorost 3. květnový pátek. V areálu TJ Baník Lužice si na hřišti společně zasoutěžili fotbalisté v kategorii U15. Aspoň ukážeme tady místním hráčům, jak se to samozřejmě hraje trochu na nižší úrovni, protože Sigma Olomouc hraje první moravskoslezskou ligu spolu, řekněme, s Baníkem Ostrava, se Zbrojovkou Brno a podobně, takže naši, řekněme, hráči tady na úrovni, řekněme, okresu, v našem případě teda kraje, si vyzkouší trochu jinší zápas, jinšího soupeře, než jsme tady zvyklí. Je to, myslím, druhý takový, řekněme, s známějším mužstvem, když jsme tady měli Zbrojovku Brno, takže není to všední zápas. Dorost hraje krajskou soutěž, abych se přiznal, letošní, řekněme, jarní část, ještě malinko jsme zaspali, v současné době jsou, myslím, na 6. místě. Navzdory tomu, že je fotbal jedním z nejoblíbenějších a nejrozšířenějších sportů, pozoruje vedení Baníku Lužice pokles zájmu. Fotbal všeobecně a nejenom v Lužicích začíná mít problémy, protože mládeži se nechce sportovat. Navíc i těch, řekněme, možností sportovního vyžití je více. Už to není jenom o tom, že co obec to sportovní oddíl. Dneska máme různé florbaly a volejbaly, basketbaly, takže i ta mládež, i tomu málu, kterou se chce sportovat, tak se v podstatě rozptýlí tady do těch druhých oborů. Nicméně, co se týká Lužic, v současné době máme tady, řekněme, mladší přípravku, mladší žáky, máme tady dorost muže. Otázka, jak dlouho se nám to ještě podaří udržet, protože vím z jednání s okolními obcemi, že prostě situace je špatná a že v těch okolních obcích ty některé družstva končí. Naším hlavním úkolem je hlavně to tady udržet vůbec, což bude asi největší úkol. Budeme hrozně rádi, když se nám podaří víceméně se specializovat na tu dětskou kategorii, to znamená přípravky mladší starší žáci. Co se týká té hry dospělých, je to spíš takové, protože nikdy nebudeme samozřejmě dosahovat tady, řekněme, okolního Hodonína, Břeclavi a podobně. Já tomu říkám, že ti vysloužili hráči, že tady odehrají ten hráčský důchod. Bohužel situace je taková, fotbal samozřejmě k té vesnici patří, takže v každém případě budeme se snažit to tady udržet. Zuby nechty, co to půjde. Že je postup z Lužic do Sigmy Olomouc možný, dokazuje Jakub Slatinský. Jaká byla tvoje cesta do Sigmy Olomouc? Nejprve jsem musel projít tady místní Baníkem Lužice, potom jsem se dostal do Olomouce nějakou tvrdou prací a po 3 rokách do Sigmy Olomouc. A kdybys to pro nás mohl porovnat, jaké to je hrát v Lužicích a jaké v Olomouci? Tam je to o dost náročnější podle mého. Je to tam hlavně o tvrdosti, je tam o soubojích, rychlost s míčem, technika s míčem a takové věci. Tam je o hodně větší zájem, hlavně tam je to už od přípravek, tam chodí 30 kluků malých na trénink a jsou tam dívčí skupiny. Okay.